Ahí se hace un nuevo video, en este caso es Minecraft. En este programa enorme, hasta que no vi, si en aquí lo ven que estoy tomando un cerro, y ya, me suena el otro, mi imagen se va a ubicar ahí bosque. Еще одна эксперта. Типа это новая сервис сипоты. А с этой целуки ошибка. Дум. Видите, в месте храфтин аж. Лишь два. О, видишь, дофин. Целое это место. Четыре ошибки, а то это мы себе равни. Так, Quanta těch tu znáte, že jo? Že to je taky nový, myslím, že už to znáte. Že je pár nových domů, ty už byly. Toho je nový. Novější. A taky tohle. Ale tady vesnici dětkov tak roste. I tam vzadu, takže se to bude ukázat i tady dole. Takže se tady pojde jako dolů. Další dům. Tady jsou v podstatě všechny domy nahoře. Tak. Loď dětkov. A ano, už je, a tady dohé Babkov má, o, vidíš, Babkov má dva domy, to by měl začínat plot. A tady tady máme hodně velký dům. Stos. Stos taky postavil velký dům, což je velký dům na tady na tom serveru. A jo. Každý jedno prcel z jiného triakoty. Takže, jo. No. A půjdeme i dál. A tady je taky nový dům. Jo, tady je ten, tohle je novější a nová cesta. Takže jo, už ani nebude mist Vixa nebo sám, co si nevím, ale to bude další dům, ten za ním. Takže jo, moc pěkný dům. A přidal jsem tady nový plugin a to je Set Home. Takže aby si mohli podat sobě domů a tak dále a tak dále. Jo, jenže i tady nic, no možná tady taky něco třeba, myslím, že je. Já tento dom. Tady nům třeba jo, nějak asi, tady asi nic, to je hod stejný, takže. Zoe, Bendy, tohle nový dom. Nějak, tohle je furt stejný, to se ani nezměnilo, to je furt to samý. Takže, já se takhle vidím. Tak. Tak to vidíte sami, co je novýho a co ne. Já budu samozřejmě rád, když prostě tady bude aspoň tady se bude nějak fungovat. Aspoň. Tak. No a tak na on. Tak. Vím, ani nějak je zde, no ani tudy. Takže. No, tak asi u dalšího videa. Jo, chtěl jsem udělat video
Jason, Leto Chitwani Secret Witch, in Secret Witch mi nera. Nera, nei faccio. Tu ci siamo salutati qua, signori. Asumi zujite di stiri ko from finna from ve from si from stiri e gambi action zujite badoni ma to va no tu sma in che desho zo de je tak super e jo vi in su e jo za di chus Tomorrow is